Já budu velmi krátký, my jsme tady dnes kvůli mladým klukům, fantastickým lescům. Já si vždycky říkám, ještě vidím, uvědomím si, že tady spoukám na Václava Šatavu, takže s bratrem jeho táty jsem začínal líst asi před 27 nebo 28 lety, tak když si tak jako člověk uvědomí ty generační rozdíly, nejenom, že ty kluci lezou fantasticky a mnohem líp než my samozřejmě, ale tak to konstatování, že ten věk je nezadržitelné a je to konstatování, se kterým se člověk může smířit, ale já jsem strašně rád, když si občas můžu podívat nebo někde přečíst, co ty blázni zase někde smažili sportovně, volně, jako velká ústa. Na adresu horolezectví řeknu jenom jednu kratičkou poznámku. Obvykle novináři a obecná veřejnost soudí, že horolezectví je takový obskurní sport, že to je adrenalinová záležitost, že to třeba s někdy až sportem nemá co společného. Já musím říci, že to je nejenom sport jako každý jiný, ale že to je mimořádně náročný sport na všechno možné, od gymnastických dovedností až samozřejmě po sílu, vůli, trénink, vytrvalost, to všechno tam patří. Je to prostě a jednoduše sport se vším všudy. To druhé, čím se liší od těch ostatních sportů, přeci jenom hory, vytváří nějaký kontext, ten kontext je zrcadlem našich duší a nějak se do nás promítá, každý horolezec v sobě, kromě samozřejmě touhy, vůle po nějakých sportovních výkonech, úspěších, tak ještě v sobě nosí vztah k těm skalám nebo k těm horám. A to nás trochu si myslím, nevím, jestli odděluje, vyděluje, nebo prostě se tím trošku lišíme od těch ostatních sportovců, ne, že by takový diskař třeba neměl rád ten disk, nebo koulař neměl rád tu kouli, on se musí mít rád, ale přeci jenom v tom je ten sport trošku jiný. Takže děkuji Alence a Českému horolezeckému svazu za pozvání. To nějak pomohlo nebo pomáhá při té práci třeba zvládat nějaký situace, který by člověk nejradši by si ulevil, ale je to třeba při té chvíli pomyslí něco, když nejde o život, tak jde o... No určitě, já když jsem v tom mezidobí teďka prezidentské volby, mezi tím prvním a druhým kolem, když jsem odjel do Tatér a tam bylo teda nádherný počasí a opravdu jsem z toho byl otrávený, teď jsem koukal na tu severní stěnu ke Žvanáku a byly naprosto ideální zimní podmínky. A mohl jsem si užít ten prodloužený víkend až do pondělka se vším všude, anebo když jsem vylez do Baraního sedla, teď jsme si prostě v nádherném skialpinistickém terénu, jsme si to sedli na Brnčáru. Tak jsem si nejenom odpočíval, ale tak jsem se taky užíval ten život, který mám ze všeho nejradši, ale ono to taky je vždycky, tady kluci až trochu zestárnou, tak taky se budou muset něčím živit, budou mít asi nejspíš časem nějaké civilní povolání a taky do těch hor se budou dostávat jednou za čas. Možná, že ne, možná, že mají jiný plány, nevím, ale pro mě určitě jsou hory lezení, ať už to jsou velké hory, malé hory, skalky, případně umělé stěny, tak jsou prostě časem, já odpočívám, relaxuju a myslím si, že bych to neměl, tak těžko si dobrou představit, že bych v té politice vydržel samozřejmě od 1 na 2 měsíce. To je malá, je vždycky složitý, hodně se o tom pak píše v novinách. Já se přiznám, že jsem před 7 lety odjel do Papuy Nový Guineje na Karstenskou pyramidu, tak jsem to zatajil, nikomu jsem nic neřekl, do měsíc nejbližších, pak jsem dostal strašnou nakládačku, že jsem se ztratil a že mi tam sežrali lidojedi a tak jsem pak to konzultoval s novináři před tou expedicí do Himáji a ti mi zase řekli, musíš to všechno přiznat a musíš prostě to otevřeně říct a nějak jako rozumně komunikovat, tak jsem pak zase dostal nakládačku za to, že si dělám nějaký PR a musím řečeno, já myslím, že ti horolezci zase tak moc to PR nepotřebují, prostě protože děláme sport, máme ho rádi a v něm se cítíme, nebo alespoň já se v něm cítím jako doma. Jinak samozřejmě si myslím, ještě když jsme u propagace horolezectví, že přeci jenom časy se mění, mění se tak, nevím, jak to bude vidět Alena, určitě přesně, jak je velká členská základna, ono se to hodně změnilo od těch dřevních dob československého horolezectví, když vidím některé nestory. Nicméně
nicméně ta tradice českého, československého horolezectví je skvělá, ono, ty české horolezectví má fantastický zvuk i ve světě. A když my někam přijedeme, tak určitě v tom expedičním lezení, nevím, jak těch nových mladých sportech, tam jsou zase tak strašně úspěšní, že určitě taky, ale tak ty český lezce a československý lezce a Poláky, tak vždycky se člověk setkává se strašně fajnovým a příjemným přijetím. To je pro mě jako hodně důležitý. A to druhý, myslím si, že dnes desítky, možná stovky různých horolezeckých stěn, umělých stěnek v tělocvičnách na základních a středních školách jakoby dělají z toho sportu, nebo ten sport prostě posouvají kousek dál a už to prostě není jenom takový sekularizovaný obskurní sport někde na okraji společnosti, ale myslím si, že to je taky fajn, že ta Praha, když je to milionové město, tak má skalky, tak tam jsou takový 15-metrový, 10-15-metrový božníkový skály, tak tam si zablbnu, tam to člověk má přelezený, na spaměk může líst noci hlavou dolů. A zase se vracím zpátky, jinak na velký kopce já se dostanu, snažím se to držet jednou za dva roky, vždycky prostě vyjedu na nějaký velký kopce. Na skalkách se snažím být tak, jak je to možný, že? Čili máme za Prahou máme Vápno, český krás, tam za 3/4 hodinku seš na skalách, 2-3 hodiny lezeš, jedeš domů, máme Písek, Blizoučko, takže já se určitě dostanu přes jaro, léto, podzim, se dostanu vždy jednou denně na skály, jakoby na nějaký větší lezení. Chci zeptat na takovou jako otázku, vy tady propagujete horolezectví, říkáte, že je to dobrý sport, zajímavý sport, a zároveň jste lékař a víte, že zahyne při tom lezení nějakých plus minus 20 lidí z Čech ročně. Jak se na takovou věc díváte? Že na jednu stranu říkáte, je to dobrý, je to zajímavý, je to pěkný, a na druhou stranu prostě tady jsou mrtví. My obvykle cynicky odpovídáme na tyhle ty otázky, že co je horolezectví proti řízení motorového vozidla. A to je daleko nebezpečnější sport, to je na sázce, jestli mi rozumíte. Zároveň není to tak úplně často, že by v horách, samozřejmě stát se to může, protože objektivně to tam jsou, ale není to tak úplně často, že by v horách umírali často zkušení horolezci. Když se podíváte na třeba z 10leté statistiky úmrtí v Tatrách, tak zjistíte, že často to jsou méně zkušení, možná spíš vysokohorští turisté nebo prostě dobrodruzi, který si vezmou skalpy, moc to neznají a vyrazejí do Tatéra a někde prostě zůstanou v nějaké lavině. Samozřejmě čas od času prostě si přečteme, že se někde něco stane, prostě že vypadne nějaký horolezec třeba z těžké cesty, ale anebo se někdy stane, že prostě skvělí lesci, který mají za sebou ty nejextrémnější přelezy, tak vypadnou jako bratři pochylí prostě na německém žebříku a prostě probučej na úplně ne triviálním terénu, ale vlastně při sestupu třeba z relativně těžkého výstupu. Takže samozřejmě chybu může udělat člověk vždycky, v horách jsou určitě objektivní rizika, která staví sport, horolezectví do trochu jiného časoprostoru rizik, než jsou sporty jiné. Přesto si nemyslím, že by ta čísla nějak dramaticky hovořila nebo potvrzovala to, že horolezectví jako sport je extrémně nebezpečný. Naopak, já si myslím, že skutečně zkušení lezci v horách a ti, kteří mají horám respekt a kteří ví, že jak se mají chovat v lavinézním terénu a tak dále, no tak prostě ti, kteří to nepodcení, tak ti obvykle se těm smrtelným rizikům